Dobrý den, vážení diváci Boskovické televize. Rádi bychom vás pozvali na festiválek Bez bojů a válek, který se uskuteční 14. srpna v letním kině v Boskovicích a 15. srpna... Osadala! Etelin! Eskrem acento! Gerete! Dosamaj! Vesel! Jurtur! Jurtur! Vyspolmaj! Přijďte na festiválek! Bez bojů a válek. 16. a 15. srpna v Boskovicích. Letím kyně! Letím kyně! A na skleníku skleníku. Přijďte, přijďte. Kasam! Konky? Konky šo? Jo, čaky. Tyrake? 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 Čanka! Na festiválku Bez bojů a válek uslyšíte například kapely Zrní, Nakčoris Gang, Dva, Tisíčáci nebo ukrajinskou Zapasku. Pro boskovickou televizi Martina Vašková. My skupa Zapaska. Zapaska. Приходьте до нас на квартирник. 13 лютого на Поділ. Будемо раді вас бачити. Запаска. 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 Нет, буду делать лишь солидные репортажи. Максимально. Рецептаж, но не звичайно.